Všechny vás vítám u dalšího videa. Dneska zaostříme na modul Správce, ve kterém můžeme prohlížet, třídit a porovnávat fotografie. Jdeme na to! První částí Správce je Navigátor. Zde najdete disky a složky s vašimi fotografiemi. Pokud budete chtít něco najít, tak zaručená cesta ke všem těmto složkám a diskům je přes tento počítač. V případě, že ho teď rozkliknu, tak se mi zobrazí jeho obsah. Teď můžete například vidět, že mám k počítači připojenou paměťovou kartu, kterou mám pojmenovanou jako Lumix. Když ji rozkliknu, tak se mi veškerý obsah zobrazuje vedle v průzkumníkovi ve formě miniatur. Pro uložení fotek z paměťové karty do počítače můžete použít tlačítko Import, které najdete v levém dolním rohu. Pokud se budete chtít urychlit práci a lépe si fotky v počítači zorganizovat, tak můžete začít používat katalog, který najdete v levé horní části programu. Pokud máte složky zařazeny do katalogu, tak se vám budou fotky načítat rychleji a v případě, že pracujete s RAW soubory, tak ušetříte čas díky přednačítání. Více si o katalogu řekneme v samostatném videu, protože je to opravdu klíčová součást Zoner Photo Studia X. Pokud se přesunete do střední části programu, najdete zde miniatury fotek. Dvojklikem na fotku se vám zobrazí vždy větší náhled a pod ní filmový pás miniatur. Já se teď vrátím zpět kliknutím na průzkumníka. Vedle náhledu je ikona, která vám umožní otevřít fotku v samostatném prohlížeči a tím ji uvidíte přes celou obrazovku. Tuto funkci lze použít i tak, že zmáčknete klávesu F3. V tomto prohlížeči můžete dokonce pouštět prezentace nebo si například nechat zobrazit přepaly. Jsou zde i další funkce, jako je tisk fotky, otočení fotky nebo přímé sdílení například na sociální sítě. Prohlížeč můžete opustit stiskem klávesy Escape. Když se vrátíme zpět, tak si můžeme ukázat jiný režim průzkumníka, který vám umožní zobrazit si dvě okna průzkumníků vedle sebe nebo pod sebou. Tento režim najdete zde. Stačí kliknout na šipku u průzkumníka a zvolit dva průzkumníky nad sebou nebo vedle sebe. Dále je zde také funkce Mapa, která vám ukáže přímo na mapě místo, kde byla fotografie pořízena. Musíte však mít u fotky vyplněnou polohu, aby funkce fungovala správně. To za vás udělá buď přístroj, kterým byla fotka vyfocena, nebo zde ve správci po pravé straně můžete vkládat veškeré informace. Jak jsem právě zmínil, po pravé straně programu je panel, ve kterém najdete informace o fotografii. Můžete zde zaznamenávat její název, popis, klíčová slova, které fotku vystihují, dokonce i GPS souřadnice a další. Dále zde můžete přiřadit fotografii hodnocení pomocí určitého počtu hvězdiček nebo přiřadit určitou barvu. Na hvězdičky nemusíte klikat, ale pro rychlejší práci můžete používat klávesové zkratky. Jsou to klávesy 1 až 5 v horní části klávesnice. Stejně tak jde pomocí klávesových zkratek přiřazovat i barevné štítky. Tentokrát za pomocí kombinace Shift plus číslo. Nad panelem s informacemi najdeme část správce, která nabízí rychlé možnosti, jako je otočení snímků, funkce automatického vylepšení, lze zde aplikovat hromadný filtr na více fotografií najednou, což se vyplatí, pokud máte více podobných fotografií a chcete ušetřit čas úpravou každé fotografie zvlášť. Pro dnešní video je to všechno, já doufám, že se vám líbilo, budu se těšit u dalšího na viděnou. Mějte se krásně, čau.